Miluško, co ty a móda? To je špatenka, to je velký špatný. Já jsem taková jako... Já prostě se tak nějak nechci loučit s tím, co chci nosit já. Takže já mám prostě svoje oblíbené sukně a dlouhý sukně a dlouhý šaty a tohle to mě baví. A když teda někam jdu, tak si nechám poradit třeba právě od Martiny Pipkový-Loudový a doma zase přijdu a zase si vezmu svoje pohodlné hábity. Kolik kousků máš tak ve své skříni? Takhle, kdyby jsem to měla říkat manželovi, tak tam mám třeba patery šaty. Samozřejmě, že nemám co na sebe. Jinak takhle mezi námi praskne skříně, ale vlastně furt nemám co na sebe. Klasický problém. A upřednostňuješ víc kabelky nebo boty? Šperky. Ano, ženu ani šperky mě neuhodí. Já teda se musím přiznat, že vlastně jako mně přijde jako... jako zbytečný investovat do kabelky jako 10 nebo 100 000, ale nepřijde mi zbytečný investovat do šperku takovýhle peníze. Já jsem jako straka. Takže a víš, že teďka vlastně ani nevím ty boty, protože jak mám tu betinku a často chodíme na procházky a na hřiště, tak já hodně nosím boty bez podpatků a vlastně jsem si dlouho boty nekoupila ani. Jsem si dlouho nekoupila boty. Musím, dobře. A když jsi mluvila o těch špercích, dává ti je i tvůj manžel? Jo, on je hodný. On je na mě hodný a v mé sbírce mě podporuje velmi. Je to jako i pro něj vlastně šikovný, že nemusí přemýšlet, co. Prostě mě tím šperkem opravdu neurazí. Máš malou dceru, jak tě to mateřství změnilo? Úplně. Je to největší změna mýho života. Je to to nejkrásnější, co mě potkalo, i když jsem se tomu vlastně celý život poměrně slušně bránila. A vlastně jsem si ani nemyslela, že to přijde. Tak jako je to fakt to nejhezčí. Je to totální náplň mýho života. Není nic důležitějšího, nic krásnějšího. Samozřejmě, že mě štve. Samozřejmě, že to je těžký. Samozřejmě, že tápu. Vůbec nevím, jak ji vychovat, aby byla hodná, ale aby zároveň se nestratila. Chci, aby to byl jako poctivý člověk, ale zároveň, aby to nebyl člověk, který mu budou ubližovat. Je to hrozně těžký a nejhorší na celý té situaci je ten strach, který asi nikdy nezmizí, mi všichni říkají. Ale jo, je to největší změna. Myslím, že vlastně jediná změna k dobrýmu, co se mi kdy stala.